Dobrý den! Pojďte nám! No jo, to my jsme na to mysleli. Tak kde začneme? No, pojďte na chod, helejte se, můžeme tady, začneme drogerii. Potřebujete něco do domácnosti? To se vždycky hodí. Jo, já vám tady mám prodavačku. Nebo čojky, aby nějaký... Vedlejšák jako čojky. Máte někdo něco v kapse? Tak stovku teda, no aspoň. No to až vybereme, až nám dobře, tak vyberte něco. No, tak bychom se nepřipravili na tohle. Tak drogerii začneme? No. Tak začneme. Tak tady máme paní. Ano, tak. A máme samé luxusní zboží. Tak čem bychom začali? A nedostatkový taky. Palmolive. Dříve jedině v Tuzexu, dneska už i v jednotě, jo? Dáme jeden kousek nebo poslední dva? Poslední. Nazdar, děvčata, zelina, zboží, děvčata, Počkejte, přejímka zboží, musíte počkat. zelenina, je děvčata, kdo si to přebírá dneska. Já s tím Máta děvčata, honem dodací list, tak to lítá. odepíšeme. Paní vedoucí. Paní Aničko, už jsi to slyšela? Teď jsem byl v Prachaticích v Tejně. Hele, normálně lítačka, představ si ta partizanová ředitelství. Ona chodí jakože nakupuje. Já jsem v tom Děvčata, hlídejte si kšeft. Jo. Díky, Oskárku. Tak dodáček děvčata, odškrtáme to. A já musím letět. Tak ahoj Oskárku. Co jsme hodnej, my si dáme pozor. Zuzano, vytírej! Uklízím. Dělej, pořádně. No jak to děláš? To jsou dneska učnice. Hrůza. Opravdu, hrozný. No, půl tu 3, ne, teď vidíš, máme zákazníky. Tam byla. Tak jdeme pokračovat teda. Ona je. Strnu vám glénie. Leští samo. Co, kde byste šli za tou Barbarky. Si stěžovat. Ale taky novinka. Všechno novinky. Máme odběrní zboží, dárková služba. Vyjde se všechno. Kartu neberem. Jak to jde? Kež. Co to je? Paní. Ona karate. Zuzano, co kradeš? Nemám doma co do čaje, no. Berete špejličky taky, nedostatkový zboží. To nevadí, hodí se. Babičky budou určitě zabíjet, porážet prasátko. Luxusní čistící prostředek, kdyby se tam něco přicmoudlo, to se doma neděje, ale kdyby náhodou, tak nikdy nevíme. Vašiku, je to tak? Tak. Paní Adamčík. Jednotě je síla. Jo. Pravá švédská utěrka. Luxus. Berete? To musíte mít. Tak, tam musí být, to bez ní by to nešlo. Ale teď to přijde, jo. Ježiš. A dřevěný, jo. To líčí. Na ty jsme dlouho čekali. Jo. Ještě, že přišli. Nebo je dáme zpátky, ať se koupí někdo jiný. Já nevím teda. Berte, paní Markizalů. Nebudou. Tohle, Jardo, zase. Konečně přišel taky. Nebyl celý rok. Ale zvůní jakou? Citronu. Luxus. My máme jenom výborné zboží. No. Alpa taky nebyla, no. No kdyby byli na kolínka Vašíkovi. Já mám Vašíkovi na kolínku. Bere se všechno. Takhle to jde. Co tu ještě máme? No a do skoku potřebuje. do skoku, kdyby náhodou. Jo, to se hodí, viď? No, co? A když tak podělíš syna, ne? Taky už je do skoku. No a tady to zase, ještě že ho měli. No, takovýhle
Neberte to, paní, vemete. Tak. A ještě tady máme, něco zbylo. Ale to my zase jako nejsme takový, jako že my rádi prodáme, vy zaplatíte. Tak co byste vám neprodali, jo? Vytírej, Vytírám, furt vytírám. já mu můžu jít pomoct. Tak, právě tak. Ty jdeme na drogerie komplet vyprodáme. Tak, dobré. Já jsem Ježinka. My vám to spočítáme tady vzadu. A dávám nový košíček. Jo, teď tady máme, kde jsi, Oktava. Tady máš prostě zeleninu. Paní, já vás tu vítám. Jo, tady máte zeleninu. Zeleninu můžete si vybrat. To je... Jak byste chtěla. Ale žena zapůjde. Já jít tam na zeleninu, ano. No, takové krásné. A lidový ceny, jaký máme, jo? No, dáme to na váhu. Navážíme. Dáme jablíčka. Ale vy jste, To jsou ceny lidový. Citronek. Na drogerii jsem žádný ceny neviděla, teď když to vidím, tak to asi nakoupím všechno. No jo, to je třeba, teď to prostě. Počkej, dáme, je tam tady... Dneska Mouka 50. Ženo, paní, ne, KČF. před půl hodinou nám přivezli se zeleninou. Zuzano, tady chybí hruška. To jsem nevzala. Já taky ne. To jsem nevzala. Tady do Ruštičky taky? Taky. Dáme ruštičky. A paní, máme i banány. Neříkejte. Dám. Dáte si, Oni už ale zase dlouho nebudou. paní, máme pro vás, protože jste jako od nás, jo? No jinak by to bylo, to máte paní, tak pro někoho. No, ale musíme to schovat jako dát do kytlíku dole, jo? Nebude žádná šťára. Vidíte, že ne. To já tady Se známostí. Paní, jsou kvalitní, jo? A máte mandarinky, paní? já nevím. Dáte si? No jako, Tady máme mandarinky. Merkličku, podívejte, jak se směje. No, a taková pěkná. Nepřipadá vám to k ničemu ještě? A tak oni to prej ve klášteře jeptišky. Takhle, no. Pěstujou, no. No, pěstujou, no. A oni si potom, a Babiše jim dá potom citron, aby jim ten vlažený úsměv zmizel. Banánky asi. Dáme tam merkvičku, tak. A barabolky taky. Barabolky. Moc se nevyvedli, letos byly bídní. I ta cibule, ale máte banány. Podívejte se na tu cenu. No, neberte to za korunu kilo. Já jsem si neviděla. Pojďme to předržet, já už to neudržím. Ukaž, tak mi dej mi to, já ti to Dáme to na váhu. na váhu, no zaváž. Zavážíme to. Zabalíme to. Paní, mám tu ještě pro vás čočku. To tady taky jsme neměli. No, taky můžu. Taky můžu. Taky do pytlíku, jo? No, aby nikdo neviděl, ne? A to dáme na dlouho. Ještě tam máme co dobrého pro paní. Budou Vánoce. Aby to nikdo neslyšel. No jasně. Budou Vánoce. Pozor na ně tam. Ježiš, no Taky. to jo.
paní, to víte, to nesmí, ne? Ježiši, se nám to nechce. Co děláš, prosím tě, Olino? To jsem si sem vzala lempla. Nemožná. Jo, blbý pytlíky, no. Paní vedoucí, nekřičte na... Furt se musím zlobit. Zuzano, vytírej. Vytírám, co mi síly stačí. Vidíš, že to tu furt háže po zemi. No, furt tady. To je teda... No, ty taky, koutavá. Paní vedoucí, já tady nebudu. No podívej se, aby tu Zuzana furt vytírala. Já tady s váma nebudu. No. Křičení, vy. Sami křičení. Musím furt na ně dávat pozor, když to vidíte. Pozor, dávejte. Jdeme do blízky. Aby nezačnu všechny Tak, tady uzeniny máme. Olino, ti prosím tě. Jdi na ty uzeniny, jak to máme, se z toho zbavíme. Zvažte to, paní. Já to tu mám vážit nakonec, no. Kolik je toho? Kilo, no. Kilo je to, no tak to už jako kilo. A ježiš, teď se dostala vedoucí přivázet. Já ti pomůžu. Kilo buštu. Dobře. Vážíme. Kilo, zase se to vyšlo. Akorát sekanou. Sekanou, máme vinníka, je teplá. Teď dáme táčka. Co se stalo? Ježiši, Zuzana! Ty jsi to nakousla! Ukaž. Zuzana, kdo to nakous? No já ne! Já si tady utírám prach teda. Zuzana, ty jsi to nakousla! Ne, já to nebyla, paní vedoucí. Přísahám, já makám jak šroub. Kdo by to tu jiný asi nakous? Já ne, já utírám. Podej chleba. Otevři tu hubu. No ne, já nebudu kousat. Otevři! Kousni! Je to stejný, jo? Je to stejný! Sežrala to! To si zaplatíš! Zvažná? Já jsem měla hlad. Od rána nejím, jak makám. Kolik to je? 20 deka. 20 deka. Zaplatíš. Nezaplatím. Zaplatíš. Se tady člověk nemůže ani najít. Tak. Zaplatíš to. Na, sežer si to. Že ten chleba ti dám k tomu. Když jsi neřekla, že to žereš samotný. Tak, tu sekanou. Bude to sebou, nebo tady. Ještě máte? Máme. Salátek. Salátek? Dáte si salátek? Dobré. Tady budeme. Máme kvalitní, to tady, ježišu. Krásný je. Paní taky nadejte hned. No. Dejte tam. No. Kolik, pane, tak? 20 deka. Stačí, stačí pít, bude teď. Hele, on už má takhle. Tak. Sekaná, prosím. No. Mně už to stačí. No, tady nebude troška, že prostě tady nějaký zbytek je tady. No. Je to taky, no tak kilo. Teplá není. No, to víte, jedem zdaleka, to zase nemůžete chtít, aby jsme to měli jako... Ještě se objedeme všechny. No my už jsme se báli, že nedojedete. No jo, to víte, měli jsme taky technickou tuhle. No. Je kvalitní, domácí. Jako domácí. No, tak tady já nevím, co byste si ještě dali. Tak rohlíček? No to jo, ten první řadě. No, paní Barcizaru dneska Jindřichov Hradec. Ale teď němu se nám ostatní je nějaký předražený teda. no ne, ten byl ta paníka. No. Tak, no jo. No, paní Barcizaru k tomu salámu to místě. To necháme rádi. Paní vedoucí. Ježišmarja, já tu mám takové lidí a... Paní vedoucí! Kradou bombony! Vy zlodějky. To je hrozný. No teď tady potřebuje hoštici, to je třeba těm
salámku, buřtu. No. To si dejte taky, to je dobrý. No a co byste si ještě nebrali? To máme ocet, šťávičku. Ocet nepotřebujeme. Ne, šťávu. Martine, ještě šťávu? Víno. No jo, ale paní partizanky, máme tady luxus. Podnelejte se. Holandský kafe. To musíte, paní partizanky. To musíte mít. Odsypeme košíček. Odnes to, aby přines prázdnej. Já ti pomůžu. No, je Zuzano, makej. Zuzana, to je hrozná. Tak se ještě vidíte, paní partizanky. To by se tak potřebovalo, ale podívejte se, šumáky, ty nebyly dlouho. Vytacit, no. To je taky kvalitacička. Tak, tady košíček, ještě se nakupujeme. Ale paní partizanky, máme pro vás něco extra. To bude letní papír. Ten nebyl dlouho. A tady něco takového, něco dámského. No a pak tu máme ještě nějaký. To bych mohla rovnou vlézt z druhé strany. Pardon. Zuzano, ty mi piješ krev. Mě malinko nadskočilo koště. Mi kope koště ten do prdele. Paní, podívejte se, paní, možte si to prostě chodíte Margaritky. Budou Vánoce. Tak dobrý, ne? Já vám to, teď to sečtěte, já vám to odvezu do vozu, jo. Do vozu? No možná někam jinam, no, ale to je. Tak dobře, tak jste spokojená s nákupem? Tak tady máme knihu přání a stížností, ale máme tady takový jako lepší věci. Příjemná obsluha, to víte, taky někdo psal tady. Ochotné paní prodavačky. No to jo. No, Vynikající uzeniny. no výborně, ano. Kvalitní zboží z jednoty, kvalitní obsluha. Nývlt. No. Podepsaný. Kdo? No Nývlt, já nevím, nějaký pan Nývlt, viď? No. Pochvala za čerstvé zboží, moc děkuji Aně Holubové za milou obsluhu. No vidíte to. Takže můžete něco napsat hezkýho taky. Ježišku, tak co budeme psát? No já vám dám tuštičku. Ještě a teď nápad. No teď nám. No jenom poděkování, že jo. Ano. Ani Holubové. Ano. Kolektivu Aně Holubové. Tak. Počkej, tak já dopsám tady. Takže děkuji. No a to tam napíšem, co nám všechno dali, to ne? Ne, radši ne. No radši ne. Děkujeme. Briga. Socprc. Jak se to píše? Briga. Je soc. Tak paní vedoucí jste Práce. budete spokojená, Za kvalitní. No konečně. Kvalitní a ještě obsluhu, myslím. Fakt konečně mě pochválili tady jako. Budou pepéremi je paní. No, budou. Já to vrátila ten citron. Já ho vrátila. Tak budou, prémie budou. Tak jo. Já nevím, ještě. Děkujeme, ještě já jsem zapomněla to jméno, děkujeme brigádě socialistické práce. Pod vedením paní Holubové. Tak to tam také vsunem. Pod vedením Anny Holubové. Ano. Za kvalitní obsluhu, čerstvé zboží. Ano. A úsměv. A úsměv, ano. Byl. To nám takhle celou tu krabičku. No já příjemné. Tohle taky. No to jsme psali. Příjemné. Počku, to je všechno vaše, to si odvezete domů, ne? Jo, Jsou sami užitečný věci. právě. No, my jsme taky jednota. Rohlíky tady padají. A Ono to zboží bylo hodně, to bychom to prodávali ještě dlouho. Musíme to trošku zkrátit. Přání a stížnosti vám vrátit, tak jsem vám tam poděkovala. Tak děkuji. Tak, když si šoupneme bude kousek a bude pokračovat. Musíte zase. Tak,
Počkejte, paní. Ježišku, já jsem myslela, že si jdem sednout už. Tady máte jeden luxus pro rodinku. Dárek malý, pouhý. Vaší může tam dát. Když tak to Já dáme. to dám k těm zákuskům. To tam dá. Tak moment, ještě. Ano. Tak. Zeleninu nechte tady. Podívej se, tam pracuje dárková služba, my jsme komplet vybavení. Dělej dárku. Máme i luxus. No, když jsou jednoty, tak na Je tam lepička. No jo, jsou to učnice, já se na to nebudu dívat. To už je vedoucí, pomozte jim. To už je vrchol, tohle, co oni dělají tady. Lemplové, opravdu od začátku do konce lemplové. No. Jak takhle zastínáte? Všechno si dají do cesty, pak se k tomu nemůžou dostat. Já to bych... Už to jde. Já jsem bez spocená z toho. To bylo. Tak, jdem. Co je, co? No. Aspoň tak. Nemůžete ani zvednout na takový dárkový. No, to víš. Někdy se to tak stane, no. Ale tak si to jednou za čas, ne? Musíme si výstří, jsme sousedi. No, my ti dáme oznámení na to. 50. Jo. Tak, dobrý, paní vedoucí. Dobrý, Krásný. Odnese. My dvě. Kdo jiný? Počkej, že se spadnete. Ne, proč ne? Tady má někdo narozeniny. No tak. Někdo má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Hlavně to zdraví. Požehnám všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví, co jsme říkali. Kolektiv tady samozřejmě máme ještě takový ten domácí kolektiv, co už tamhle dřeví, jo? Ale tak s těma taky samozřejmě. Takže všechno nejlepší. Tady tím přečteme takovou gratulaci. Gratulaci si máme pro tebe složeno. Položte to děvčátka. Na jednou děvčátka. Tak si to dáme to dejte na spolu zase. Prémie budou. Naše milá Boženko, ty rostomilá děvenko, tak už je tu padina a ty jsi stále jako květina. Kdo by tomu věřil a tvůj věk tobě měřil? I když ty to léta máš, hravě ještě jedno pade dáš. My všichni chceme ti jen to nejpřát a ať tě má vašich stále rád. Hlavně ať v jednotě neberou tě z práce mrákotě. Věrna svému zaměstnavateli buď a i když tě chytne chuť, globusu se vyhni a do tédla to stříhni. Ať si stále svěží, i když léta běží. Hlavně zdraví přejeme ti, ať máš stále hodné děti. Je to tak? Je to tak. Zůstaň plná elánu, i když se navrátí z hospůdky po ránu. Ať u humor tvůj tě neopouští, i kdyby šla hloupouští. Ať chlapi za tebou pálí. To ne. Mládí. To vyškrtni rovnou kameru. A vyzrálí. Jsi prostě kus a máš dobrý vkus. Tak vše nejlepší a máme tě rádi, tví věrní kamarádi. Tak to je od nás.
malý dáreček pro večerní. Máme zdravíčku. Hodně peněz, málo práce, to je moje gratulace. Co? Zdravíčko a dostatek pohodlnosti. Jo, jo. Tak se posaďte.